Ovšem obě utkání skončily jen 9-bodovým rozdílem, tak to ukazuje pochopitelně nespornou kvalitu našeho dnešního soupeře. Domácí Bastionu jednou postupuje do tohoto utkání také po dvou porážkách, proto je zcela jasné, s jakým cílem naši hráči do dnešního utkání jdou. V sobotu jsme porazili na domácí Palubovce v rámci kooperativa Národní basketbalové ligy USK Praha, tak pojďme dneska podpořit naše hráče a dotlačit je první výhře v letošní sezóně v případě Eurocupu. Dobrou zprávou je, že na lavičce je připraven Miroslav Dragou. A chtěl bych také z tohoto místa potřebovat velmi rychlou rekordovalosti Krištofu Kavanovi, který dneska postoupil k operaci poraněného zápěstí. Jenom si připomeňme, že dnešní duel je replikou finále federálního poháru, kdy jsme odolali Levice na jejich polovce 73-71. Tak pojďme do toho, Heja Opava. Chtěl bych vás také poslat na příští domácí utkání, které se odehraje ještě po sobotu do 22. října, netradičně v 15:45. Jedná se o televizní utkání, kdy hostíme Basket Brno. Po první čtvrtině dnešní utkání mezi vás také budou vhozeny opět tři míčky. Partnerem dnešní vánské soutěže je sportovní speciálka sportovní kluzí CZ. A hrajeme dneska o lyžařskou přilbu a poučky na servis lyží a snowboardu. Takže po první čtvrtce chytejte míčky, tak abyste si mohli odnést zajímavou přilbu na lyži a na snowboardu. Zastřílíme se šestky a někteří z vás dneska odejdou s drobnými věcnými cenami. Čeká nás další domácí utkání VK Opava Patrioti Levice. Pojďme si představit soupisky obou celou většího hosta. Ladies and gentlemen, let me introduce you to guest team, team Patrioti Levice. Number 0, Trey McCullough. Number 1, Andrej Wejčukman. Number 7, Draško Kniževič. Number 8, Eduard Kotásek. Number 13, Ben Kovač, number 15, Boris Bojanovský, number 18, Ketel, Martin Bakan, number 21, Daniel Kabat, number 31, Michal Akorník, number 23, Samuel Sulčanský, number 34, Dušan Freeman, and number 47, Alex Krajčovič. Coach is Michal Matej, assistant Ladislav Lukovský. Pojďme si představit soupisku domácího týmu. Ladies and gentlemen,
Mr. Alex Horn from Romania, and John Capitani from Hungary. And the commissioner of today's match is Marek Zuczkiewicz from Poland.
Své první osobníky vypěšení utkání se dopustil do ruky pasem. Osobníky by se dopustil ze Sean Freeman. Můžeme opravdu osobníky má, kdo vás dovolí na testa, kdo je pasy. Thank you.
John Freeman. Yeah.
hráči Třídaní ze hřiště odchází jako Šeřina. A na pohledu se vyskávala Koužil. A také jako Kotrání a Střídaní ze Jeplachy. Thank you.
skončila nám první čtvrtina tohoto chudého utkání. My teďka mezi vás hodíme tři míčky, tak prosím dávejte pozor, aby to někdo z vás neodnesl nějakým zraněním. Uvidíme se tady v druhé pauze po druhé čtvrtině. Zkusíme někam tam dozadu. Skoro. Lína Hrubatel, naštěstí tady do pana řekl Zvrček. Uvidíme se tady v přestávce po druhé čtvrtině. Budeme střílet z čára trestného hodu. Školní ty barvy na rádu, já jsem musel ročky drát, kdyby tvoje Petre pomoct, mohl jsem nezdálek té rádu. Děkujeme za pozornost, že je velké, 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 že je
Mostly se střídá, odchází s 15. Bojanovský a vrací se před Metalovi. Domáci taky ještě vidí, že se stavu odchází Mirpatě a zpěruje Nondejnose. Osobně který se prosil Radek Farský, to je opravdu se nechybá, prostě střídají, 13. odchází Ben Kovač a z 11. se na polovu odchází Michal Laporník. Thank you.
Čižina, tak rozpokojně jsem připravený. Tomáši Hůna se mě přidají, takže se vrací jako slavy a dobrý zprávě. Osobně tím jsem dostal nějakou ochranu. Osobní chyby jsou to jsou Army Weight Chickman, je to opravdu osobní chyba. Dvě šestky a Kuba Mokra. Osobní chyby jsou prostě oslavy, je to opravdu osobní chyba.
Čeká nás vysobáno přes 3 minuty, druhé čtvrtiny. Stav aktuální, skóre je 31-23.
Sean Freeman. Na druhé osobě, který v našem potkání se dostali do Sean Freeman. Na prosím hory, do Dejnosa. Chytli soutěžní míčky, aby přišli sem za námi. A budeme soutěžit ve střelbě trestných hodů o lyžařskou přilbu a dva poučili na srpě z lyží nebo snowboardu v hodnotě 800 Kč od partnera naší divácké soutěže. Sportovní speciální, sportovní pozice. Tak, máme tady tři kluky, Kuba, Matěj a Max. Tak, pojďte kluci, začátek trestného bodu. Každý bude mít tři šestky, ten nejlepší nebo nejúspěšnější z vás vyhraje lyžařskou přilbu. Ty malé míčky vydejte, prostě aby to vypadalo možná jednoduše. Tak, zatím kluci, jestli budete, necháme Kubu. Kuba první tři pokusy, pojď. Yeah. A další dva pokusy.
Ještě jeden. Takže Kuba má poskočnou 1-6. Matěj, 3-6 jsou tvoje. Prokop Sucháč. Vypadá se na zemi dva kružky. Leoš je výborný. Ještě jedna. A teď máme tady Maxe. Tři pokusy pro Maxe. Pojď. Ještě máš dva. Tomu hladí. Ještě jeden přesný hod. Tudíž vítězem téhle divácké soutěže je Kuba. Kuby, pojď. Když si nemáš něco svou soudu, ta se na vás odhodí možná v pěle hledat i to chvíli na zápasu a tu si dostávají obrázky na servis nebo svobodu. Díky za vaši účast téhle malinkaté soutěži. My se nás budeme těšit za 10 minut a 36 vteřin tady zpátky. Thank you.
věříme vaši podporu, že si to rozhodneme hned od první vteřiny třetí čtvrtky a podpoříme domácí hráče za vytrženou první letošní výhrou na Cuba Eurocupu. Thank you.
prošel kvůli svého platí. Osobně kvůli se dopustil od Kuba Slavy, kdy to je od Kuba osobně Kuba. Tata Edvan, zakončí Boris Bojovský, lidi Českým horem. Osobně tím by se dopustil Kuba Mokrání, to je od druhá osobní chyba. Mateřské hory a kapitán osobní Martin Kachar. Thank you.
osobní chyby se dopustil jako blokrán. Zápětí 14 bodů to má kapranský dál a ještě je levý výročka. Osobní chyby se dopustil jako slavný výběr jako předpisu Chvíloviští na pase. Domácí střídají, když to odkází nějaký 10. A jako slavný zpěl do Vyroplaku a zašlandrý. Odechový čas do nás dobré na Čechá.
osobně, kdyby se odpustil, byla nekouřil, nebo to je opravdu osobně, která ještě nechání. Thank you.
Pojďme, když se podíváme do naše skupiny D na soutěži hrané utkání Balkan Keratos, 7 minutě 3 čtvrtiny 49-43. Už počítám opravdu času, má se z vás strany, jenom se vytvořím. Thank you.
čarte dnes nahoru, budete dočkat. Thank you.
do vás si to nejde střídat. Dnes ještě odkázně Ludovíčka a Rokovský. A zpět je Jakubčiřina a Rokovský.
Thank you.
do městě Vysoučilové hale i domácímu stánku BK Opava. Nejlepším střelcem za hosty Dišo Freeman na 18 bodů.